Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Zde je Řízek. Kristý. Já. Lord Potržítko Blackwood. Máme tady pro vás Mad Libs. Ano, kopírujeme chlapi, ale přece jenom děláme to po své. My tady spíšená skupina, tak uvidíme, co z toho bude. Ale Jdeme na to. Lepší. Tak OK. Říkáte, že nemáte čas. No tak co? Uč mi Leo, máme dělat? Nic. Cože máte dělat? Napsat kdo? Napsat kdo? No. Poté to jakoby takhle přeložíte. Blackwood, ty to předáš. Nebo opačně. Teď co dělal? Poté s kým to dělal? Počkej, takhle. To se ti radě nebude, počkej. Každý dostane svůj papírek. What the fuck? No tak začne tady Blackwood a přečte celou větu. Radim Delante lízal záchod s panem Incognito, protože mu došly peníze. Neumí číst. Ne, já to přečtu, on to neumí. Radim Delante lízal záchod s Pavlem Incognito, protože mu došly peníze. Taky někdo nedokrávě to. Tak je špatný, tak Jsem Natálie. říkal, že se ti to bude líbit. Pedofilní Karel Gott se postral to pro rozstřílení rodičů. To je trapný. Je to nenetka. Já jsem říkal, protože ne. Říkal jsem protože. Dobrý, že jo? Ano, Trošku mimo. jo, kdo to psal? Ten dement řídil Mercedes s jeho sestrou, protože má rád anální paniku. Tady odborník umí psát kolíky. Anální kolíky. Mrskaná veverka se sprchovala s pejskem a kočičkou, protože bagr. Protože bagr. Tak to jo. No, takhle bych to asi teda bral, tak. Děláš? Co na to furt čumí? Nečumím, tak Čumí na to celou dobu, prosím tě. já nevím, co má ještě nebo Já mu ty oči vypíchnu. Stačí podle. A klidně to udělám, mě to nedělá problém. Dobře, tak Ale jiný. dáme přednost ženám. Já jsem po ní. To ale dává smysl. Titi se sprchovala hot dogem, protože ráda žere houby. Holuby. Houby. Nebo holuby, já nevím. Holuby, no. Krteček s lopatkou vraždil Jonáše s panem učitelem protože tu kabel. Kabel? Tu kabel? Vypovědal tu kabel? Ale zbavolila si bobra s úžasnou Kristý, protože se líbala jen 30krát. Ale to nedává docela i smysl. Jo, to vyšlo. Kateřina od Atyho stopovala s Barackem Kdo Obamou. napsal Atyho? Já. Napsal mýho Atyho? Už ještě jednou. Dobrý. Kateřina od Atyho stopovala s Barackem Obamou, protože jste všichni naprostí dementi. Kdo to psal? Já? Vy jste všichni naprostý dementi. A souhlasím s tím. Jo, přežer si to. Tak to seš Borec. Jo, tato já jsem vzal, kdyby došel papír. Víš, já jsem papír, ne? To ti centruje obličej. Teda to tak nechám. Jasně, zabal tu kameru prostě a jdeme to dát zpátky do obchodu. Santa Claus žere duhu s Terry Blitzen k vůli sobě. Co je to za co? Jednorožci se ožrali na party s Gogem. Protože nemá rád konversky. To vyšlo. Minecraft pokládal kabely s Bohem, protože jsem tvá matka a tam dokud žiju. Můžeš přitom normálně, protože jsem tvá matka a dokud žiju, tak mě budeš poslouchat. Jo. Synu. A proto Minecraft pokládá kabely s Bohem. Okay. Everzák píchal s vejcem, že s ochranou se lépe tluče do dřeva. A přibližení. Co mi tam kreslí furt? Kdo? Jako vážně? Ne, Jak to to je máš? srdíčko, ty demente. Nebudeš mi Tak rychle, tady jdeme na to. Tak, teď začne Blackwood. Troll kreslí pískovi na tvář s nikým, protože se musel učit
na sloh češtiny. Z češtiny. Ty vado. Ale to je realita. Skoro teda. Tak jo. Izek nic nedělá s Christine Unicorn, protože mi klasicky zná. Protože tady ten dement se snaží zakrýt své písmo. Kdo se včera neobjevil na koncertě Miley Cyrus? Oralem B, protože Bůh smrti. To s oralem B jsem psal já. Ne. Pan učitel píchá s venkou stříše divů, protože z vás chcípal. To je jako vážně. Všímáš si toho, že se smějou jenom tyhle ty dva. Z časových důvodů to musíme zabalit, takže se rozloučíme. Protože se tu všichni nudíme a koukáme tady na Ne, protože mi za pár minut jde autobus. Toč to, vrátíme, otoč to. Vždyť to, ne. Pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, Takže pokud všichni ne, dávejte palec dolů. Podpalte kostely. A milujeme vás. Mua, bye bye. Sayonara. zkrátka, tak se mějte hezky a... Ještě si A naříškovanou. Takže mějte se hezky a nařízkovanou. napíchanou.